Po zimní přestávce pokračuje technická správa komunikací v rekonstrukci ulice Bucharova. Práce začaly u autobusové zastávky Šafránkova a budou pokračovat k Běhounkově ulici. Počítáme s kompletní výměnou povrchu, jedná se o souvislou údržbu, budou také upraveny všechny živičné vrstvy do hloubky 5 cm, to znamená ty dvě obrusné vrstvy. Na 1800 metrů dlouhém úseku dojde také k dalším pracím. Budou vyrovnány obruby, opraveny povrchy autobusových zastávek, rektifikovány uliční vpusti a odstraněny problémy s propady k této komunikace, které jsou velmi značné a držela se tam voda, docházelo k praskání celého povrchu. Během stavebních prací musí řidiči jedoucí v ulici Bucharova počítat s omezením provozu. Pro tuto etapu platí uzavření jízdního pruhu směrem k nemocnici Motol. Dopravní omezení budou trvat po celou dobu stavebních prací, tedy do 17. června. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.